čárkem jsou tak dvě truhly, ne? S touhle metou jedna. No, tak to bych řekl, že máš, bro. Doufám, že to není arko, jinak jsem dead. Že on umí trefit ani dveře, ten kokot. Asi ne? Bro. Máš blu? Kamo, tady padne 20 lidí a nevylutí půlku svety. Tak hrajou. Ká se v klidu nalutím, že jo? Já to určitě pušovat nebudu. Ty pičo, 35 stones. A haju, tady ještě pátej! Nádhera. Tak se rovnou jsem si našel můj fight. Budu hádat, nepohneš se s tama, že jo? Kamo, proč mě blokuješ, kamo, jsi jdeš healovat? Ještě to je lucky kokko. Prosím, ano, mám matro, ale. Holy shit. To crash padem, a je to najednou 50-50. Přesto oba v jednom boxu. To jsem třeba dělal šajmem, prostě jsem ho potkal v kapu, jsme vali na TS, jak jsem mu pořád skákal do boxu, že jo. A nevěděl, co mám prostě dělat, protože to bylo 50-50. Aha, on čumí na mě. A dneska mu ale co ty, čem se jako dělá ten tejpek? No, kom, protože veře AR-ko, co mě dá ty kokot za milion. Tfue Classic. Get prefer. No to je zase týpek ze Starka, pičo. Nice. Kokot ze Starka, kamo. Proti tomu nebudu hrát. Má 5 shockwaveů, zlatý AR-ko, pumpu, ale stejně mi bude utíkat. Samozřejmě pušuje někdo další, jo. Co mám jako dělat, kurva. Ty jdeš dolů, kokota. Utíkej. Utíkej. Dobrý, ok. Tak a pak můžeš být posraný, když máš loot ze Starka, tak dejme tomu. Aspoň, že utekl. A jo, neutekl samozřejmě. A come on, ty lidi jsou takový hovna skurvený, legit. Vůbec dál střílet mě, kam mě nablití, pičo. Tohle není moje. Jo, samozřejmě, a všichni tady máte kámo zlatou pumpu, ne? Kámo, já to jebu. No, jasně. Ježiš, cípni, kámo. No, ledžice zabí, kámo, fakt, že jo. Slabý hovno, skurvený. Zase nemám matro, protože fightím pičo s tejkama, co mají problémy s demencí. A se zase odpálí, protože prohrává, ty kokol, já bych mu najebal. A prohrávám, odpálím se do píči. Jo, čtvrtý tejpek, let's go. Ok, čau. Nebaví mě to hrát.
Já nemůžu RNG použít, já potřebuji nejdřív někoho vylaserovat. Jakom skočím do boxu a dostanu jeden hit a jsem dead. Potřebuji někoho vylaserovat. Tam vej se děje, come on. Ty pičo, tak ty máš jiný bossy, ale... Pojď! Kamo, víš, že nejseš v zóně, bro. Jak mají takový to, jak když seš hluchej, tak jak to mají všichni zaplý, tak bys ještě měl mít takový, že by ti to začalo blikat, nejsi v zóně, debila. Let's go, mám přesně 0 shieldů. Já vím, že mám pumpu, nepište mi to. Oh, nice. Aha, nice. Já mám kill! Ale mi úplně k hovnu! Mi úplně k hovnu, protože střelím do stěny, do piči. Jenomže kde ho zase mám hledat, ty kokol, ježiš, mě nablití, stupy. Já jen chápu, jak jsem ho zabil, GG, ale... Nevím, jak s shadow charge může zabít někoho, kdo má zlou fialovou pumpu, ale ok, GG. Co to ničí? Nice. Kamo, s tímhle bych chtěl hrát legit non-stop. Tohle je tisíckrát lepší. Není ta hra přesvícená jak kokod aspoň. Legit tohle je nejlepší vize. Unlucky, nevím jak jsem tohle jmenoval, jsem kokot. Neutíkej mi! Kamo, prosím. Ježiši. Za 20? Okay. Kamo, kde seš? To zase hrajem nahoněnou, ty kokot. Já mám trešej. Ty vole, ještě hitnu skrz tu zeď, kurva. Uf. Edit. Uf, ty kokot. Kamo. Kamo, on je takový laker, že tam našel shieldy, to ti jebe, ne? Kamo, nestačí smazat... Jo, okej, hádej se se mnou. Buď děcko vyjebaný malý. Ano, vím, že ti patří Twitch, vím, že víš všechno, co máš se kdy dělat. Smaza zprávu fakt nestačí, bro. Kamo, nevím, kde je ten týpek? Proč to zase svítí, jak kdybych měl na jas 200%? Sorry, ta hra je přesvícená kokor, já nic nevidím. Ve mně to na první a jebu to. Jebu to. No já napsal. Nebudu říkat, co mám. Kámo, tohle je zase nějaký tryhard, já nic na tohle nemám jako.
Takže nebaví, jak mě replaceuješ na první, kámo. Ok, ještě tam GG. Takže mě jako fakt puše, ježiš, ten takový další svět, ty kokot. Kámo, ty píču si, proč tryhardíš, kámo, jak si vyhnala, že... Kámo, co to je za matchmaking, mě neříkej, že tenhle týpek má 10 bodů, kámo. My jsme v zóně a týpek mě tady, ty kokot je hladový, jak nevím co. No, sklidni se, píčo, prosím tě. Sklidni se, bro, prosím tě. Ano,